Dank. Ja, ich bin ein Schein. Stocken, okay. Ale nezačína šach, začíná to je moje rok, to je moje krok. Jedno, ty zvolíš krok a on to musí udělat taky, jakýkoliv chceš. Jakýkoliv chceš, to je na tobě. Vím, že bych tady má krok. Jedna volí krok a ty musí udělat. Ale ne, ty... Vy jste to posrali, ne. Ty jsi měl dělat to, co dělá on. On vybírá téma toho kole, toho celého kola. Chápeš? On každý vybírá téma jednoho kola. To znamená, že když šel první Carlos, tak měl follow the leader. Tak jste šli to. Druhý šel, Jenda začínal. Tak Jenda šel groove, tak jste měli oba dva groove. Já jsem si říkal, že neděláš groove. Já jsi taky vidím. Já si tady znova volím. Ne, to je jenom téma toho kolečka, bráko. No asi. Jo, ale je to zmatek. No já to poznám, mě přišlo, že... Já jsem si říkal, proč tam to je. Jdeme dál. Šáhe. Tak to uděláme tak, ty udělej krok a ty udělej krok. To je taky ten Batalovi někdo vyslal. Batala, bro. Půjď hudbu, brácho, jak vypadá. Tak ještě jedno, je to téma toho kola. První kolo jste šli všichni freestyle. Druhý kolo jste vybrali vy témata těch setů. Třetí kolo vy jste vybrali.